Tak čo, tady tady já Michal a Zekir. Čau tě. A vítám vás u... Myslím, že to je 8. díl naší série tady, kde jsme na Large Biomes. A co dnešní díl budeme dělat, vymyslel to Zekir, tak Zekir pojdej. Půjdeme do Netheru. Jo. Zekir už má na to věci, pokud se nic nepokazí, máte i v rohu videa Zekir už pohled, že? No. Nahráváš? Tak jo. Čiže já si pouštím stopky, dneska máme neděli, 26. listopadu, teďka je skoro 11 hodin dopoledne, 10.50, tak stopky běží a teďka jsme tady malinko hráli za kamerou, než jsme začali natáčet. Zekir tam vzadu zasadil sugarcane a tady jsme trošku přetřídili věci, nebo spíš truhly. Zjistili jsme, že máme 20 obsidianů, 10 je v truhle, 10 má Zekir. Že? No, teda se otázka, kde portál. No. No tak to jsem chtěl s tebou řešit na video. Au. Už nejde. Nevím, či tuto dole někde robí místnost, alebo... To si trochu tvrdí... To jsem trochu ukazoval, to jak jsem tady takhle nadizajnoval. V minulém díle, jak jsem tady byl sám, ale myslím, že jo. Jak se ti to líbí? No, je dobrá. Může takhle být ty vodopády? No, já to potom dám prostě na vámu. Takové světelně. Ok, tak to tady jsou torčky. A tady se to teda trošku zarovná. To myslím taky ještě nebo, jestli tady bylo naposledy. Já si nejde. Nevím. No, prostě jsem to takhle zarovnal. A tady bych časem postavil ještě možná nějakou budku a tam dal bys tam dveře, co ty na to, to není takhle otevřený. Tady prostě ani díra. Tak uvidíme, mohlo to někdo i ohradit, urobit si tu napadný vánku. OK, tak my to postavíme. To možná postavit někde na tom kopci, ne? To chceš ven nic? Já jsem spíš myslel, že jsme to dali nahoru, ale to je jedno. To je iron. Tam je to. Což teda sem? To bychom to mohli nějak překopat a překopat. A to je udělat nějaký proskaný přes tu řeku. Jako mám v Let's Buildu. Toto je tu. Ten dom. A ta díra je. Na souřadnicích, tady, na souřadnicích. Je to na úrovni 61, je to nejnižší. No, tu by museli srdče, asi dáme vonku cestu. OK. Nějaký mosti. Je. Máš nějaký šedry? Zvuky robí. Máš nějaký šedry? Já jsem ukázal. Tak já jsem to neviděl, tak jak ti. To zatím jako tak. A to tady zatím vykopu ty surky, co tu jsou. Jinak hrajeme na obtížnost. Jakou si dá obtížnost? Tak asi normálně, ne? Taky by něco. A ne, právě jaká je. Tak už je normálně. Ale jsme tam neumřeli. Já mám 7 level, by co měl víc. Mám tě skoro s jedný. A nic mi neenchantovali, ne? A to je book? Asi jo. Jo, je to book. Takže tady bude portál? Jo. Potom nějaký design můžeme dát. Tyš tam bloky? A to je takhle dobré. A trošku možná, jestli máš. Aspoň na ty čtyři. Díky. Tak to můžeš zapálit a... Ještě tak vydrž, ještě mám nechal, já skočím přepálit to železo, co jsem vykopal a uhlí. Tak já mám, počkej. A uhlí uklidí. Teď to hodím, alebo tak, hodím stěžuš. Tak já už běžím, tak. Máš na dostatek jídla? Tak, tak si myslím, že stačí. Potom můžem dát ten pěsok. No víš, na co mám uhlí, tak si mohu dát, to je jedna už. Kde máme uhlí tady? No, uhlí moc nemáme, tyjo. Vlastně všechny ty surky máme z vlastní, když si to vezmu. Tak surky budu podívat jako padem. To máme, nebo jich tolik třeba tam jde. Takže... To máme akorát. Tam, aha, počkej, kamarád tu je. Jo! Chvá, jsem solek. Skočíš tam, ještě tak prosím tě potom osvítit, au. To je hovado do 3 srdíčka, jo, aby to portal.
Počíš toho smíti, já to tady zadělám. Ale Flint si chtěl, ne? Tak to už mám. Tady je jeden písek, ten se mi tady nelíbí. Hodím ho sem. Tak rychle pojď, než jsem přijel něco dalšího. Tak mám připravený krumpáč, jsem to nebudu litovat. Ale chci to portnout. Už. Ah! Ty krásno, na takový mostě. Jaký seš tu? Ještě ne. Ty jo, takový most, no. Tak to dáš. Tak to je vtipný. Počkej, já si vyskrinu souřadnice pro jistotu. Tak mám. Kde se ukážem? Ne, už jsem myslel, že to je pevnost. Není to pevnost. Co kadír? Aha, to jsou ty. Tak lehko přístupné. To, taky tady máš bezpečnější na druhé straně. Jsou bezpečnější než tady ty. To chceš kopat? Jo. Yeah. Na co? Bavíme to na něco potřeba? Nevím. Myslíš na to, když vzpomínáme inventář? Jedno město. Au! Jdeme. Můžu se hodit. Design nějaký. Machaj, no tady už potom moc nekopej, tady je ta háva. Dobre, jeden krompeč dole, tak mám stack. Já mám 12. Aha, pigment. Ne. Teď už nemá, teďka nemáme takové věci. No. Já zabil ještě. Jo, tady jich je. Endermani? Jaký je? Čo? Vidíš je taky, nebo mám za haloušky? Ty Endermani 4 tady. Jseš půl. Čo, neperu se hodil. Tady jsou další dva. Tři. Bacha na pigmeny. Já umřu! Měl jedno HP. Já už umřel. Do prdele, venku je noc a nevím, kolik se tam jde. A jdu určitě na druhou stranu. Myslíš, ty žiješ? To je věci, co jsou. No. Ještě, že mi to nepálí věci ty bloky. Ty vole. Ne, já jsem sekl do pigmena. Tak si tak, tak já tady na tebe počkám. Nebo já tam jdu obživně, se nespavnou věci. Jsi si ty věci sebral nebo? Ne. Ale jsem v pohodě, tam jsou. Já tě kde? Jo, tady vlastně. Já jsem sekl do toho malého pigmena. Tam tak proč na tě, proč jsem vlastně na ty endermeny šli? Já už vím. Ty jsi do nich šel, já jsem ti chtěl pomoct, no a umřel jsem taky. Farma na zlato. Když myslíš? Mali se tam připojit to. Budem být asi sekerou, čo? Bude to lepší. A do Endermenu už nejdu. To nedr se nějaký silný. Vážně? Au. Jdeš za mnou? Hej, jdem, určitě. Ach jo, to jsem fejry, ale já do nich nepůjdu, ještě umřu. Hodně, já si zabiju. A já jsem udělal chybu, že mě ten Enderman strčil na to. Na ty bloky. Díky. Já to nemůžu sbírat. Já už. Pojď to hore. Ještě toho malýho. Nebo to já. Nejde hitovat, co, šmejt? Aha. Ty je taková horda zase. Ty vole, těch ne. Jo.
Chudák Zekiro. Tak hľadať ja potom. Ja sa Boha neviem, a ticho zatiaľ hľadať nič. Ne, ja sa to natočím. Au? Asi v piči. Ne. Postav sa, ne? Ty na co? A tři se postav, ať ti znova neschodí. Tři došáhneš. Ach, chrát, blbac. Ale tak v tom ten malý se nezaspruchl. Těž to. Utrávat rozbudu. A jdu hledat. Pak jsi na Fortniš, jo? Až ti jdu. Ale že, zeptáš se, abych nebyl náhodou na propasti. Že ti tady učili. No, máme tu nějaký sousen, teda tady nic nevidím, ty vole. Tady svítí slunce. Hele, taky našel jsem pevnost. Nice. Ale není ani zas tak daleko. Tak 200 bloků. Ještě jeden a doufám, že by... Už můžeš potnout ke mně, žádný pigmeni tu nejsou. Až bude štít. Chcem. No, tak mám mozely. Kolik? 13. Já? Ty vole, po mě jde pigmen. Aha, mám ok. Jak to? Další enderman. Jak to, že po mě šel pigmen, ty vole? No, jsem nic neudělala. To je enderman, já starší blávě. Udělám tu stejnou metodu jako ty, už tady mám zase tři pigmeny zase já, takže teďka se neportu, jo? Mhm. Já jsem zabil enderman, jsem vás prostě trochu odlal. A zrovna dropu dvě perly, ne? Tak já jsem... Byl jeho nebuchaný, jsem to prostě... Posun. Ještě někdo? Já jsem se vzal sem. Udám si ještě svůj. Dobrý, jak ze 4 pigmenů jsem dostal level. Co je? Další druhý pnul, to není trka. Tak taky můžeš se portnout. Koukej. Pěkná, ne? To je za tebou. A přišel jsem, do tamta jsem zrovna přišel. No to není tak dělat, jako to bys měl vidět tu pevnost. Hele, magma cube. Po to hejdu. Už druhý. Druhý? Nebo první? Aha, mám. Kásti. Kásta jsem tu slyšel. A ani jde blízko. Dalšího slyším. Jdeš po něm? Bacha, to je spadne do ohně. Tak řekni, budeme proskoumávat nether nebo jdeme do pevnosti, když ty jsi blbec. Vat? Nevím. Ne, tak ho zabij, žádný pokoj tu další není. Dobrý, žádný. Ne, má dvou po tobě další. Minimálně tři. Yes. Za tebou. Padu, asi tam jsou. Ježiš bože, tak jsem ponad a schol jsem. Nevidí, že bys byl. Další ti tam potom jde dozad, tu po něm. Tady pevnosti. Nice, dropo za to. Taky kam jsi šel? Do pevnosti. Tak čekej na mě. Věc jsem tady nebuchal, ale... Já nevím. Ale jaká doupo mě taky. Zabíhal jsem tu mnoho na čudu. To je jedno. Kvůli to je, tohle je vysoký. To je tady ztratím všechny bloky, ne? Chceš to vysoko? Ale tady už to je. Aha, vidíš skvělky. Dva já. To prdele, to jsem splatil dolů. Fuj. A ona mě nemůže. Ne, nespadne dolů. Ale dobrý, a tady ten pigmen už po nás nejde. Krát žádný prd vidím, ty vole. Škoda, že mi spadlo nic z toho. Tam už nic myslím není v zádu. Nebo je? Myslím, že to bylo stále. Asi. Není. Ale já vím.
Jdeme zpátky, já tady. Tak bacha, někde proti praváma, jo? To je to, radši skákat nebudu. Ne. Kam jsi šel? Tu. Za tebou. Uskáčem dole. Jo, tu, jak jsi tam dostal? To schodí. Tak čekej na mě, ty jsi zase hrozně rychlej. Víš, že máme chodit spolu? Tady nám to psali, že... Aha, boys. Jdem na něj? To je vidr. Jdem na něj. Chod na vidra. Já jdem na toho. Takže potom vidr? Nalávo tam. Já mám mají tento. Já už ho vidím. Co máš? Boys. Jo. Tyčku máš, jo? Jdem dozadu ještě? Pozřím to, čte bez pána. Asi. Pochybuju. Není, ne? Pigmen. A tu vzadu. A víš co, tak se asi rozdělíme, ne? No. Tak já tady, jak jsi šel teďka tam dozadu, jak byl ten vidr, tak já půjdu naproti, jo, jak to je. Jakoby doprava. Taky našel jsem spawner na blaze. Nice. Tyvo, tady je díra. Já si vím, kde jsi. No. Tu, a tam vepředu je, tam ani nejdu. To tam chcípem. Teď jsi blázen. Jo. Nice. Už to nějak aspoň trošku otočko. No to tak se spolnu. A tak to hrozně potřebujeme. Bacha, tam je díra, tam je nás. Na druhou stranu. Ještě tady jsme nebyli za kill. Aha, mám maky. Tak já sám jdu mrtnout. A, další spawner na blaze. Mám dvě, mám maky. Aha. A já mám dva spawnery na blaze. Já mám dva arky. Zober jen. Ber všechno. Ber ještě taky ten soul sand, co tam je, jo? Mhm. Kurva, tady nic nevidím, to je na prd. Jo, ti to zase píše. Našel na kill, to má být druhá, těchto chodba. A to se to je rozdělené na tři, to já nevím. A já bych skoro stělávat další intervátky. Nice. Tady to asi končí. Já se dojím. Aha. Jsem tady ještě. Co? Já si trošku jsem spadl ty intervátky. Aha, dvě druhy rovní při sebe. 3 dia. Iron a Gold Horse Army. Nice. Tak hlavně s tím prosím tějka neumřím, že já vůbec nevím, kde seš. Pohoda. A pochybuji, že ty víš, kde seš. Tak. A našel jsem místo s slávou. A, tam. Tam potom kousíček od toho prvního spawneru byl druhý, jo? Ty choď to, já pojedem asi tu. OK. Aha, vydrskové to. Tak pojď. Aha, mám truhlu. O, 3 dia. Nice. A 4 nedrvarty. Truhlu berem. No, jsem se uskopil. Další truhla. Jo, já mám do tím jenom jedno, mám tam hned 3 dia. A tady ta chodba končí, jak já už za tebou, jo? Počkej, co vyhodím ve pěsky a... Což tam, jak jsme se rozdělili, ne? Zoberám tento zapařovač. To vše, co můžu vyhodit. Gold nuggetky. Šel jsi dolů nebo doprava? A našel jsem vidr skeletona. Nebo ne? Pojďme se. Jo, mám vidr skeletona. A tady si asi byl, že tady... Druhé. A to je gold match. Ten tam nechal. Jo, počkej, já jsem to dělal na minimapě, čekej. Jak kde seš? A tu je buff window, to už asi nechám. A tam vzadu už tam nic není? Ne. A počkej, tu je meč. Aha, tu je to. Tam jsem myslím byl teďka. Tu je ten meč. Tvá, tady nic nevidím, jak tady mám to svět v okno vedle sebe. Kurva, proč musí dneska svítit slunce? Já mám boj za počkej. Ty mám někde nahoře, pobavně. Já mám pocit, že se teďka jsme pod tím spawnerem druhým, co jsem našel.
tu je. To je nějaký spawner. Tak to možná bude on. No tam nelez, cítem. Ne, bacha. Jo, yeah, do prdala. Aha, pigman bacha. Pryč. Jak jsem hitl toho pigmena, zase mi povedz. Nevím. A myslím, že jsem ho hitl taky. Já jsem taky hitl pigmena, běžte někam. Já uhořím. Jo, mě zabije pigmen. Ten to poměrně těžko. Cítíš, nejde. Tak si to tam uhoří. Dobrý, jako já mám full HPčka se, jak jsem se dojedl. Za ta jedna devítka a rychlý healování. Jak teďka si vážně umřel, ale... Ten to po mně jde? Čekaj, já zhodím. Já se... Hej, ty blaze nedám. Já musím pryč. Aspoň zomrel, zomrel. Víš, tam je další, za kým kam jsi šel? Tu. Kde? Aha, dobře. Tak pryč. A co tady dá, tam jsou další tři. A tam je jeden blaze. To je jeden. Tak ještě jsem si udělal ten druhý match, tady ten je za chvilku prackne. Aha, to je další spawn? Aha, tady jsem já možná byl, počkej, tady jsem já možná byl už. Tady do světě, už jsme viděli. Víš co, jestli tam to není ten první, ale já jsem totiž našel tady ten druhý, tady myslím, že už jsem byl. Tak myslím, že to je kousíček od toho, jak jsme se rozdělili, mám pocit. Tam někde vlevo jsme se rozdělili, pikmen po nás jde. No spíš po tobě. Nice, dole. Časy od Sil Palmru. Nice. A ještě ho někde slyším blaze. No to je jedno. Byl někde možná pod náma. Tady nic není, tady ta díra. Tady jsme byli už. Čo bych teďka doprava, tady myslím, ještě jsme někde chodby. Tady se nejsem jistý, jestli jsem byl. No tam jsme byli ještě. Myslíš? No to je. To včas jsme přišli. Jo, máš pravdu. Tak já ne, tak já si myslím, že už to možná máme projít tu pevnost. Co myslíš? Tady je ta láva. Jo, tady ta lávová místnost, tady jsme se někde myslím potkali. Tady těch schodů. Já to nevím. Aha, našel jsem ho. Tady jsme se teďka kopali dolů, jasně. Tady jsem teďka kopal to schodiště. Dalšího slyším někde. Tu. Dáš ho? Ještě tam je jeden. Tak na něj kašlám, ne? Tady je daleko. Chci ten spawner zase. Dobře, tak tam se budou furt spawnovat. Pojď, jak je nahoru, tady to vypadá, že to ještě pokračuje. Kam jsi šel zase? A pojď nahoru, já se chci podívat ještě. Ne, a kudy to bylo tudy? A tady jsou těž ještě nějaký díry, já se chci podívat, že tady ještě někam náhodou nevede. Případně se, ty jsi zase v pevnosti? Tak já jsem už tak pojád dál po nedru, jo? Nepotřebuješ tam pomoc, ne? Co to je? Zase pozrám tu. Za kým víš, to je vtipný? No. Buď to mám nějakou část té pevnosti, nebo jsem našel další pevnost. Asi 50 bloků od té předchozí, kde jsme teďka byli. Aha, to jsme ne, to jsem nešel za tu lávu, teď až je druhá. Jo? Vidíš. Zlata se byla druhý. Jaký, tak mám asi další pevnost. Kaš, minu na půl. A jo, fakt, že jo, mám další pevnost, jaký? Další druhá. Máme dvě pevnosti vedle sebe. Ty armory to nerad nechávám piesok vyhodím. Čo vyhodím do pointy asi. Tak. Až to budeš mi projít, tak řekni. Hej, tady máme další pevnost. A tam ta? Je tam za tím kopcem. Asi 50 bloků. No tam je vidno trochu. No tak, pěkně je. Dvě pevnosti vedle sebe. Vpravo nic. Vlevo asi taky nic, takže rovně. Vidíš? A zase to rovnou, ne?
tak. Tam zacpem to. Přežiješ to? Mně se tam spám. Nebo to je bylo hry. To je dva vidřelové a... Konečně. Bacha, už jde. Už jdou. Nice, dole. Ale musím počkat, že nevím, kolik mám HPček. Au, ten hajzel mě trefil. Třem se vyhnul a poslední mě trefí. Mrtvej, mrtvej, a tam je poslední. Ty, já mám malou HPček do prdele. Já jsem měl full a pak mě najdou půlku. To se ještě vrátím. Jo, tady bylo z cesty. Aha. Ale. Ahoj. Pane. Au, oni dávají damage, to jsou už nejdi malý. Umři. Tak, nice. Vidíš, já se musím dohývat, já mám furt málo HPček nějak. Tady to tady nic není, pokud se nepletu, ne? Nebo je? Je tam něco? No, to pokračuje. Bacha, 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 ty vole! Ču na to. Fuj! Co je, kdyby se to rozteklo? To je ticho rovno, chápem to. OK. No tak já mám na tebe počkat. To je jedno. Něco skrychlo, že brzko mám. OK. To vlastně čo. Ano, další glowstone, tak já po ně skočím. To se jsou mimo, ale jsou tu. Už jsem vtipný? Je tu na glowstone roste houba. Červená. To řekni, kolik dáš glowstone. Skoro 100. Asi z toho rovnou uděláme bloky, ne? Tak potom jsem mě malo město. Vím, co se bral dvě. Tak já mám 15 glowstone bloků. Čekaj, já jsem tady za tebou. Tam to končí. Jo, tam budete glowstone akorát. Matchbook se, nic, spalmer. Nic. Já spawner, tak tam nejdu. Je tam něco? Schodí, schodí. A ještě tak jsem šel. To je taky velký. A kde on třeba doprava? Končí, končí, končí. Ova, jasno. Ty má další lava bugla, fuj. Nic. Tak to se zase na té fazi, on se zase nejde. Tak tady ta step má, znáš, že tady to můžu asi zabývat přímo. To končí. Tady nic, tady nic, co tady vzadu? Jo, nic, takže to... To je taky asi 500 bloků dlouhý most, který je prostě zakončený, jestli nemá žádný dost cestí z něj. Takže tady to můžu taky zadělat, tady tu cestu. A nemůžu se pát sem. To je druhá. To mně je. Do sebe. Edward je armory. Edward je bel. No. Armory nemusíš. To ti vezmu celkem, ty dáš šetrohle. No, když se plní inventář, já se tady zbavím blbostí. Takže zlatý meč nechci, tohle nechci, tohle asi nechci, zase natěžíme. Kamenej meč nechci, další zlatý meč, rotten flash. A to je všechno dobré. Tak já se tady prozkoumal, tak dáme se asi toho spawneru. No. Já jsem spawnru. Ty jsi ještě tam? Tak, já jsem ještě to, kdy to je zazvěděl. Hele, lidi s skeletom. A Blaze? OK. Hej, to je hajzel, mě to prostě dá ten efekt. No nic, dohýlujeme, jdeme na Blaze. Další. Dobrý, to vydrží ještě. Jo, oni tady jsou dva.
Ať za netrefíš. Tu prdele, tady je spawner. Proto tady jsou ty bejzové. To je 3,5 srdíčka. Fuj. Jsem si říkal, dobrý, 2 blazové to dám. Ano, prd. Vypočka, tady od co jsme přišli, OK. Já se nějak vrátím. To je blazové tady po mně střílej. Já jsem u toho, jak jsme se rozdělili, já ti jdu naproti. Tady jdou po těch schodech. Blaze. Blaze mrtvej. Nevím, já jsem... A, čau. Tady to je tam všechno prozkoumaný. Tady ty chodby. OK. Tři po nás blazeové jsou tam nahoře. Tam jsou ti zase dva spawnery vedle sebe. To jsme vlastně ještě chtěli. Tam je jeden a tam potom napravo někde je druhý. Ne, nalevo, ne, napravo, já nevím. Jdem na ně. Play. Co vole? Já jsem vlastně měl HPčku. Tak se dám. Bacha, další base máme na prdele, tak. Tady nic není, tady to je, ani tady už tam nic není. Já mi vydrskalo, to nejdem po něm. OK. Přepíš mi pohled. To jsou dva ani. Ne. Pacha na pigmena. Já zase jsem dostal ten debilní efekt. Tady jsem byl, tady nic není. Již ten blbec. Teď jsem měl efekt, že jsem vás zablokoval. Veš, mate. No, pak si ti to šmejde. Taky nech toho. Já mám bag malo hafe. Ty, já to dostanu za tebe, to si děláš prdá. Já umřu. Ty, srdíčko a půl. Ty vole. Toky Matrix teďka. Teď nejsem taky páráš. Tam už nic není, tam jsem vzadu byl. Tam jsem se zbavil těch blbostí. Ej, tak já... Všetko. Já si myslím, že jo, tak půjdeme ještě někam dál po nedru, nebo se už pomalečku vrátíme. No nějak se dostat hore, by jsem chcel. Tam je asi to si... Co si byly ty glowstone? Tady byly ty glowstone, tady si říkal, že nic není vzadu. Jdem dolů? Já tam je další spolu. Jo, a jo. Jdem tam? Tam. Tu, spoda. Tak. Láva tu není, já zase tak vysoko taky ne. A tak zase, sekl u těba. No ano, to je stará pevnost. To je stará pevnost? No. Jo, vlastně, co jsem přišel takhle. Tak aspoň vidíš, jak je to blízko od sebe. Gasa se čím. To si jako. Jo, tady jsem to musím nějak vyskákal, mám pocit. Já jsem šel od toho spawnu, jak jsme tam dělali tu cestu dolů. Jak jsi tam kopal, tak on tam teď se někde přišel. Na dva vidíš skeleton. A i skeleton a i ten port. Brace. Já beru skeletona. Brace tu ještě po nás někde střílí. Někde ze shora, tamhle to hoří. Tamhle, tamhle to hoří. Co to tam? Spadl, spadl. Tamhle to hoří, tam po mně někde nahoře bude. Tam. Co to tam? Ještě. Musíme jenom se nám dostat tady. A šli jsme těžmi jde. Je, dva tu jsou. Jeden je mrtvej, druhý mrtvej, tak se zájem. A chvilku počkáme teda. Jestli chceš.
Tady jsme byli. Možná chtěl se vymotat. Jako... Jak se již tak může vrknout na sou... Kolede z nás, když tak můžeme vrknout na souřadnice portálu, můžeme se vrknout na souřadnice. Při nejhorší. A já si myslím, že jsme přišli někde tady odsaď, mám teďka pocit. A někde doleva bychom teďka měli jít spíš. Dá se tam projít? Co to je? Myslím si, že portál je... Já tam stoupy. Jo, takže... Lehce doprava musíme. A tam bude někde portál potom. A jsme hrozně vysoko, máme 73, tyhle. A tady to dole nikde není lepší. A by to možná potom šlo skočit, že zkusíš překopat ještě kousek. Kus dolů, jak to je? A tohle bychom už možná přežili, bychom skočili za kir. Podívej. Já mám fůj hápka. Nice. Tady jsou, počkej, kde by ty sloupy? Kde jsi viděl? Tam. Jo, čili ten portál je teďka jakoby za náma. To je si pán způsobilo. Tam je jakoby teďka, lehce doprava. Takže tady nějak dolů. To jsi vlastně zabíjel toho Magma Cuba. To běhají to po mně pigmeny. No jenom po tobě, já jsem tady měl taky. Já jsem tak. Tak aspoň toho kvarcu mám hodali. Tady ty glowstony, to by možná šli vytěžit, ukáž. Ty vole, no. To je ta láva. Ale si to radši odkopu. Do prdele! Kurva říká, že si to odkopu a na tom jednom bloku je prostě láva. Fuj. Jako já se to přežiju, no ale teda. Do řiti. Ale vezmi to prostě, já jeden blok kopnu a hrana tam je láva. To je přežiju to? Co jsem tu pro glowstony? Tady ty jsem chtěl, ale ty jsou tyjo, tak debil nějak tou propastí. Tak sbíraj. Já po inventor. OK. Znamená potom asi i ty velký, ne? Co ty na to? A počkej, počkej, počkej. Zekir, čekej, nekopej to. Tady musíme postavit plošinu, a já tady postavím, vydrž. Nepovedl. No, no. Padají na ty další, takže. Dobře, tak ale čekej, jako. Hodil by se tři kapit za tam na dostu. Tři kapita. Aha, ty jako. Kapitátor. Stavím nějak moc, čekej. Vidíš, už to padá dolů, čekej. Ach, já to ještě tak potom obnovím, vydrž. Tak, dobrý, plošina je hotová. To je zase celkem. Já no, protože jsem sem šel. A málo jsem, mi to stálo život. A věci. Což teda o ty 3D abych nerad přišel. Tak by se zrovna někdy změnil. Já stávám to podívat dolů, že tady ještě něco spadlo dolů. Oh my God. Co? Já tě se podkopal. Ty krásoch!
Takže, měl jsem 15 bloků. A mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 a půl stacku dustu. Tak já z toho asi udělám bloky, ne? Tak mi hoď něco, že jeho robím bloky. Nebo ty máš tu bloky. Já mám bloky, že mi se to akorát stakne. Tak ty máš hodit blazerody, nebo něco, když máš? Mám blazerody. Mám i nedrvarty, mám dia. Tak ty dia těž se mi stakne. A vydrž, se to jako do inventáře vejde. Máme 2 staky a 6 bloků. No ta 2 staky bloků a 6. Ještě něco tu je? Vlastně něco, vlastně tady všechno pozbíraný. Bacha, mám někde propast, to je moc nechopný. A vydrž, jo, obnovit ten server, jo, ať tam to nespadne. Mě to píše nějaká zásilka, jo už vím. Vidíš, já se ještě přečtu SMS-ku od České pošty. Dobře. No, že prostě převzali zásilku. Tak čekaj na mě, já to obnovím. Já se chtěl jen portál. Co by tady nám přišel gaz? Tak by potřeboval ochranu. Tak pěkně, až tam připasí stejší. Jsem to byl za chvilku obnovený. Tak, máme natočeno taky 41 minut, že bych to dělal tak, že přijeme domů, uklidíme si věci a asi to ukončíme, ne? No. A co ještě dělat potom? Nevím. Já urobím těž bloky z těch kvarců. Co? Tak, ty jsi doma? Ještě ne, jdem. Zatím šejdry, já to chvíli, že ještě zasnou. Tak, máme oddalený čas. Já jdu zpátky. Ale zase nejsem přesně jistý, jo, dobře, už vidím portál. Takže, že se nejsem přesně jistý, kde ten portál je, já už ho vidím. Ty už jsi tady doma? Počkej, tak já mám tě trůhu, jinak tak já robím nějakou nedrčestku. Tam věci z nedru. Počkej. Než půjdu do toho nedru, tak to tady trošku obestavím. Tady to je takový nebezpečný, jak si tady vykopal ty magma bloky. Tady fuinty. Bez to vzal. Nevím. Tak. Já že proč nemám město. Tak jo. Máme 6 dí, ano. Já mám další 3, že jich budeme mít 9. Nice, jeden. Má spolu 6, myslím. Jo, já mám 3, takže. Máme diakrum patch. A jste ne, dobrý? Jednou má například vylezu z místa, z nedru a jeden. Takže truhu sem uklidím. A jo, šutry si sem můžu dát, na to jsem si bral 2 staky, jak mi zůstala půlka. Půl staku. No tady jsou redstone, proč tady jsou redstone? Tady je dokonce jeden dia. Jaký je ten zbytek? Co? Ach jo. Že máme věci z nedru, to je tadle? Jo. Že hop, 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 hop. Máme jaký soused? Máme. Lepis nemáme. Nemůžeme enchantit. Chci si už něco enchantnout? Dokonce tak jsem to položil. Tak dáváme mu dropy kosti pro ten flash a takový. Tak se nějak to nás. A i tuto je něco. Drahý jsou kde, tady je zlato. Kam dát gold nuggety, já dám asi taky sem. Uhlí. Perly. Z toho můžeme robit to.
a hraje mi nostalgická hudba. Tak. Tak jo, ono zapadá slunce. No. Tak to jsme teda dneska k tomu dělali. Našli jsme, myslím, že 4 spawnery na blaze, 2 pevnosti, prozkoumali jsme si trošku nether. Já si myslím, že to bylo celkem úspěšný díl. Tak jo. No, jsme se možná mohli dát v nedru, no to je jedno. Nestavíme se ještě v nedru, že jsme se dali sklín před pevností. No to je to, slycháme to. To. Víte, možno kdyby na návrh z miniatur něco lepšie. Z okay. Videa, tak tam dáme z nedru něco. OK. Tak jo, lidi, jak mi toto pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomněte hodnotit, dělali si vaše hodnocení přečteme. Já si myslím, že tohle ten díl byl celkem úspěšný, ne? Co myslíš ty, Zakir? No. Nedáš prosím ti ještě písmu, aby se náhodou nepřišel nějaký creep, už budeme končit. Tak jo, no a... No. Co jsi chtěl dělat příští díl, už máš nějaký návrh? No. Mohli bychom nějak dom pohnout s tím, tak sklad. Ok, že bychom zase dali příští dělat timelapse. Tak uvidíme možno. Tak jo, no. A vlastně někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čus.